Na Olomoucku byla uvedena do provozu po rekonstrukci silnice mezi obcí Blatec a její částí Kocanda. Jde o důležitou část trasy mezi Prostějovem a Olomoucí, která byla kvůli opravě v obou směrech uzavřena. Tato stavba byla rozdělena vlastně do dvou úseků. Byla to stavba Blatec Intravilán a Blatec Extravilán, Blatec Kocanda. Celkové délce 1,3 km. Tato výstavba trvala vlastně od měsíce srpna, končila v měsíci prosinci. Spokojení jsou teď nejen motoristé, ale i místní obyvatelé, pro které tady bývala, jak potvrdil starosta, jízda doslova utrpením. Ve stavu to bylo strašným, protože ještě za komunistů tady jezdili tanky, rusáci s tankama, takže to bylo většině rozbitý ta cesta. Teďka v poslední dobou byly tady hrozně moc výtluků, už se tady nedalo normálně ani projet, takže bylo to jako opravdu v havarijním stavu. Nová silnice tady v úseku Blatec-Kocanda 1,3 km není úplně nějaká super velká stavba, ale na druhou stranu pro místní obyvatele to má zásadní vliv a jim končí několika měsíční nutnost objíždění tady vlastně tohoto úseku. Co na to říkáme? No říkáme, že konečně jsme rádi za to, že je to hotový, že už nebudeme muset jezdit do Biškova na Charváty, kde je cesta teda ještě v horším katastrofálním stavu, že nesízná, takže jsme za to rádi. Rekonstrukce byla ale komplikovaná. Silničáři, když odstraňovali starý povrch, zjistili, že je kontaminovaný nebezpečnými látkami. Jsou to vlastně bývalé dechtové silnice, které se prolévaly vlastně asfaltovými vrstvami. V dobách ještě, kdy vlastně se nedbalo na nějaké životní prostředí a na tyto dechty obsahují tyto nebezpečné látky a proto se musí tyto vlastně odstraňovat. Odvést na speciální skládku. Já si myslím, že jako každý kousek jakékoliv krajské cesty, který se nám podaří zprovoznit, zrekonstruovat a dát uživatelům, tak je to významné a všichni z toho máme radost a vážíme si toho. Pro bezpečnost a provoz, takže toto, no, že to, je to pěkně udělaný, široký. No, samozřejmě bylo by lepší, by tady byl kolem chodník nebo nějaká cyklostezka samozřejmě, protože provoz je tady velký, lidi si tady zkracují cesty z Prostějova do Olomouce, aby nemuseli platit dálniční poplatky, takže jako osobních aut tady jezdí hrozně moc.